Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 4.1. roku 2022. A já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník, poté několik zpráv z domova i ze zahraničí a následně na nás čeká článek z protiproudu. Nejdříve tedy avizovaný úvodník. U nás v Kocourkově, jak za bolševika, tak na mě působila glosa Petra Hampla s názvem Madame Smrt, která vyšla na Parlamentních listech dne 2.1.2022. Koho tím náš asociální sociolog měl na mysli? Na koho mířil? Na paní doktorku Soňu Pekovou, molekulární genetičku a odborníka na vědu o virech. Mimochodem, ona první identifikovala jako soukromá laboratoř dva nemocné covidem hned začátkem roku 2020. Na rozdíl od pana Hampla oboru skutečně rozumí. Kdežto pan Hampl je asi ve stejné roli, jako když dáte koňovi kafe. Stejným způsobem totiž v 50. letech jako pan doktor apelovali bolševici na lidi. Co je jejich svědomí? Vždyť kolektiv je více než nějaký individualista. Pokud se podíváme nějaký ten rok ještě zpátky, stejný nátlak jako pan Hampl prováděli Hitlerovi pohunci. Vždy se jednalo o totalitu, o likvidaci nepřizpůsobivých s vlastním názorem. Pojďme se ale ještě podívat hlouběji do středověku. Hon na čarodějnice. Upalování podezřelých z obcování s ďáblem. Vemte na sebe vy nehodné odpovědnost za čáry a uhrnutí nemocných. Nezasloužíte nic jiného než upálení na hranici kvůli bezpečnosti počestných občanů. Nebo se podíváme ještě nějaké století dolů. Upalte toho kacíře, který tady lže, když mluví o tom, že říká pravdu. Jenže pravda se umlčet nedá a stejně vyjde na povrch. Neboť zvítězí nad lží. Bohužel nad nenávistí sice nezvítězí ani nad závistí. Neboť nenávist je stejně jako závist nesmrtelná teta. A proto tolik nenávisti, pane doktore sociologie? Oni ti výrobci vakcín pouze navazují na ty, kteří covid vyprodukovali, cvičili měsíce a připravovali se na vypuknutí pandemie. Vakcíny jenom dotváří celý jejich plán na globální úbytek obyvatel planety, takzvanou novodobou důchodovou reformu, a že umírají i mladší. Jo, když se kácí les, létají i třísky. Pan Hampl je známý propagátor vakcinace proti covidu, proto připomínám, je mnoho případů úmrtí spojených s touto vakcinací. Je i dost případů vakcinovaných proti covidu, kteří zemřeli na jipce. Je nespočet případů vakcinovaných, kteří beztrestně, bez výčitek roznášeli covidovou nákazu po pracovištích, ve školách a všude, kde se jako netestovaní s požehnáním zločinců ve vládě setkávali se zdravými, ať vakcinovanými či nevakcinovanými, v době, kdy bylo již zcela zřejmé, že vakcinovaní nejsou imunní proti covidu a jsou jeho přenašeči. Jak se s tímto faktem vyrovnáte vy, pane doktore? Co já vím, z mého okolí během 14 dnů zemřeli 4 muži. Třikrát 58 let a jedenkrát 65 let. Jednalo se v posledním případě o aktivního člověka, štíhlého, který byl v důchodu pouze 2 dny. Jsem zvědavá, pane doktore, jak vy se vyrovnáte s tím faktem, že lidé,
umírají i po vakcinaci. Jenom se o tom nesmí mluvit, protože se to nehodí. To už jsem říkala ovšem bezčetněkrát. Je mi líto, že podporujete pokusy na lidech. A co vaše etika? Tady jste už prohrál. Při řešení nedostatku lékařů stát zaspal, říká Zima. Osmileté funkční období rektora Univerzity Karlovy Tomáše Zimy končí. Nejslavnější středoevropskou univerzitu předává své nástupkyni Mileně Králíčkové z kraje Nového roku v dobré kondici. Dál vede konzilium, které se stará o prezidenta Miloše Zemana a má jasno, co dál. Chce se věnovat vědě, zdravotnictví a školství. Zvažuje i kandidaturu na hlavu státu v příštích volbách, jak řekl v exkluzivním rozhovoru pro Právo pořízeném na konci roku. V další zprávě nahlédneme do Černošic. Černošice se k zahraničním dokumentům o Babišově majetku nedostanou. Černošický městský úřad nemá v takzvané kauze Pandora Papers možnost získat ze zahraničí dokumenty k majetku bývalého premiéra Andreje Babiše. Podle ministerstva vnitra neexistuje legální možnost, jak se v rámci mezinárodního právního styku k těmto dokumentům dostat. Ministerstvo tak jeho žádosti o součinnost nemůže vyhovět, uvedl úřad na svém webu. Podle serveru investigace.cz Babiš ve svých majetkových přiznáních neuvedl, že vlastní akcie offshoreových firem. Černošický úřad se snaží ověřit, zda Babiš spáchal přestupek proti zákonu o střetu zájmu. Bývalý premiér už dříve v souvislosti s kauzou odmítl, že by se dopustil čehokoliv nelegálního. Ministerstvo vnitra podle Černošického úřadu v odpovědi uvedlo, že v současné době neexistuje legální možnost, jak v rámci mezinárodního právního styku dožádat dokumenty potřebné pro prověření došlého oznámení. Podobně úřadu při obstarávání dokumentů nepomohly ani žádosti, které odeslal na ministerstva spravedlnosti a zahraničních věcí. A nyní se podíváme na tiskovou konferenci. Tisková konference s lékaři, vědci, právníky, zdravotními sestrami, sociálními pracovníky, hasiči, policisty i vojáky dnes, tedy 4. ledna 2022 v kavárně Do oblak kafe v Praze. Dnes proběhla tisková konference se zástupci různých profesí, kteří vyzývají ministra zdravotnictví ke zrušení vyhlášky o povinném očkování proti nemoci COVID-19. Na místě promluvili nejenom lékaři a vědci, ale také policista, hasič, sociální pracovnice nebo poručice armády České republiky. Cílem konference bylo podle organizátorů vyjádřit obavy nad dopadem chystaného propouštění členů integrovaného záchranného systému kvůli tomu, že nejsou očkovaní. Hovořilo se také o vědecké a právní neopodstatněnosti zavádění povinného očkování, které by podle mluvčích, kteří na konferenci vystoupili, mělo zůstat dobrovolné, pokud množství zaměstnanců IZS nátlak na vakcinaci odmítne a budou přinuceni k odchodu ze zaměstnání, může spolu s vynuceným odchodem profesionálů reálně dojít k ohrožení základních funkcí státu. Akci pořádala iniciativa 21, která zveřejnila společnou deklaraci členů integrovaného záchranného systému IZS a ozbrojených sil České republiky proti povinnému očkování. Deklaraci podepsalo 4693 členů IZS a ozbrojených sil České republiky. V rámci této deklarace vyzývají vládu k okamžitému zrušení vyhlášky číslo 466/2021 sbírky ze dne 7. prosince 2021, která zavádí povinné očkování proti nemoci COVID pro občany starší 60 let a vybrané profese. Petici podpořilo více než 14 000 lidí.
Ještě zůstáváme na tiskové konferenci, kde vystoupili profesor dr. Jiří Beran, kandidát věd, epidemiolog a vakcinolog MUDr. Jana Gandalovičová, kardiolog MUDr. Magistr Jan Brodníček, praktický lékař, RNDR Zuzana Krátká, imunolog PhDR Daniel Štach, psycholog doktor Jindřich Reichl, právník bakalář Eva Peterková, zdravotní sestra, podplukovník magistr Marek Kopecký, policie Česká republika Tomáš Němec, hasičský záchranný sbor poručík Martina Kaďousková, armáda České republiky. V NATO oznámili, že jednání s Ruskem se bude konat 12. ledna. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg stanovil jednání mezi aliancí a Ruskem na 12. ledna, tedy příští týden ve středu. Informovala o tom agentura Reuters s odvoláním na zástupce vojenského bloku. Jakýkoliv dialog s Ruskem by měl být oboustranně výhodný s přihlédnutím k obavám NATO z akcí Moskvy, s přihlédnutím ke konzultacím s partnery v alianci, uvádí se v prohlášení. Stoltenberg na konci prosince loňského roku oznámil, že aliance jedná s Moskvou o uskutečnění prvního zasedání Rady Rusko-NATO po 2,5 letech, tedy dne 12. ledna v Bruselu. Zároveň upřesnil, že v té chvíli ještě nebylo dohodnuto konečné datum. Poradce ruského prezidenta Jurij Ušakov 30. prosince řekl, že se strany dohodly na formátu jednání v Bruselu. Podle něj se předpokládalo, že Rusko budou zastupovat náměstci ministrů zahraničí a obrany, zástupci armády a vysoce postavení diplomaté. Moskvě předpokládali, že hlavním tématem jednání budou návrhy dohod o bezpečnostních zárukách, které Rusko 15. prosince předalo Spojeným státům a NATO. Patří k nim nerozšiřování NATO na východ, nepřibírání do aliance zemí bývalého SSR a zákaz vojenských aktivit na území Ukrajiny. NATO na oplátku odpovědělo, že vylučují kompromis s Moskvou v otázce vstupu Ukrajiny do aliance. Máme tady ještě další zprávu ohledně fungování vlády. Schillerová tvrdě zkritizovala Zbyňka Stanjuru. Bývalá šéfka státní kasy řekla, že ministr nepracuje a zřejmě má prodloužené svátky. Dle předsedkyně poslaneckého klubu ANO Aleny Schillerové není standardní, aby vláda s výsledky státního rozpočtu přišla až 6. ledna. Bývalá šéfka státní kasy tomu prý nerozumí a říká, že si možná ministr financí prodloužil Vánoce. Píše o tom CNN Prima News. Zbyněk Stanjura chce nejdřív s výsledky státního rozpočtu seznámit členy vlády a proto zveřejnění údajů se odkládá na čtvrtek. Běžně se to ale stává během prvních dvou pracovních dnů nového roku. Nyní ale přišla změna. Je to nestandardní krok, jde o zakončení účetnictví státu. Nejde na tom nic měnit, řekla Schillerová s tím, že minulá vláda si něco podobného dovolit nemohla. Ex-ministrině dodává, že si možná Stanjura prodloužil Vánoce a nemaká na ministerstvu celý den, jak to dělala ona v době koronavirové krize. Schillerová také chce vědět, jak vláda Petra Fialy chce seškrtat 80 miliard korun, aby návrh schodku byl pod 300 miliardami. Premiér Fiala tvrdí, že na rozpočtu jeho tým intenzivně pracuje a našli úsporu 7 miliard korun. To však není slibovaných 80 miliard. Předseda vlády zdůraznil, že vláda předloží kompletní návrh rozpočtu, aby pak nedocházelo k přetahování mezi ministerstvy. Fiala stále tvrdí, že se jeho vláda chce dostat pod 300 miliardový schodek, protože se jedná o dluhy, které stát následně musí splácet. Schillerová ale premiérovi nevěří a říká, že se jedná o výmluvy a neznalost. V další části se podíváme do protiproudu kontrarevolučního magazínu Petra Hájka, kde dne 4.1.2022 vyšel článek s názvem Dělostřelecká příprava před frontálním útokem. Nové zostření cenzury. Sereš a jeho kámoši opět v akci. Nepodařilo se zmáknout veřejnost silou? Půjde to ještě větší. Orwellovské ministerstvo pravdy privátních rukou. Brzy u nás.
autor článku Branislav Michalka, referuje o nových mediálních aktivitách v uvozovkách pokrokových miliardářů, investorech Švábova velkého resetu, které mají nejen covidovou lež proměnit silou peněz v jedinou přípustnou pravdu. Nedávno spojili své síly američtí filantropičtí miliardáři v čele s Georgem Serešem a koncem října vytvořili agenturu Good Information, tedy dobré informace, které má bojovat proti dezinformacím a hoaxům, čili proti alternativním médiím, které nepřinášejí politicky korektní informace v duchu vládnoucího levicového liberalismu. V tomto kontextu je také nutné vnímat stále sílící hlasy našich i evropských politiků o potřebě boje proti takzvaným dezinformacím. Podtitulek: Zase vypečená sestava. Hlavním investorem projektu je George Soros, kterého není třeba představovat. Jeho angažování se v šíření těch v uvozovkách správných informací je dlouhodobě známo. Stejně jako financování tzv. Barevných revolucí. Připomeňme, že například jen jedné ze skupin aktivistů hnutí Black Lives Matter, které organizovalo nepokoje v USA během posledních 2 let, daroval v roce 2021 kolem $1 milionu prostřednictvím organizace PAC Color of Change. Další miliony tečou směrem k jiným levicovým a liberálním aktivistům, médiím a politikům ve velmi štědrých proudech. Druhým významným investorem je miliardář Reid Hoffman, spoluzakladatel a bývalý ředitel společnosti LinkedIn a partner společnosti Greylock. V žebříčku časopisu Forbes vyčíslili čistou hodnotu jeho majetku na $1.8 miliardy. V letech 2014 až 2017 se účastnil setkání skupiny Bilderberg a mezi jeho filantropické aktivity patří například podpora diverzity v korporacích. Jeho angažmá v boji proti dezinformacím vyznívá poněkud komicky na pozadí odhalení z roku 2018, když ho deník New York Times usvědčil z toho, že financoval skupinu, která poskytovala nepravdivé informace o tom, že ruská vláda údajně podporuje republikána z Alabamy, Roye Moorea, v senátních volbách roku 2017. Podtitulek: Nová perspektiva. Mezi další investory Good Information patří například zakladatel společnosti Arista Networks Inc. Kenneth Duda nebo investiční fond Inktime Ventures založený Svetým Milavarapuem a Mattem Rogersem. Pod jehož hlavičkou působí neziskové organizace Insight Lab a Inside Politics. Jejíž cílem je, jak uvádí oficiální stránka společnosti, osobně organizovat a podporovat iniciativy na schvalování legislativy a volbu kandidátů, kteří přistupují k problémům naší země z nové perspektivy. Jaká v uvozovkách nová perspektiva se od kandidátů očekává? O tom není třeba příliš dlouho přemýšlet. Agentura bude mít poradní sbor sestávající se téměř z 20 politických, mediálních a technologických expertů, jejichž jména a funkce rovněž nepotřebují komentář, včetně bývalého ředitele komunikace Bílého domu Dana Pfeiffera, zakladatele Civic Signal Eliho Parisera, spoluzakladatele Check My Ads Nandini Jamiho, bývalého redaktora Chicago Sun Times Merka Jacoba, spoluzakladatelky Accountable Tech Nicole Gillové a dalších. Good Information představuje jako své oficiální poslání veřejný zájem a závazek obnovit důvěru veřejnosti a posílit demokracii. Dodávají, že budou bojovat proti dezinformacím, které se prý v poslední době stávají stále větším problémem, zejména s ohledem na falešné zprávy o pandemii koronaviru. Podtitulek: Dělostřelecká příprava v duchu běžné liberální frazeologie. Se můžeme na stránkách portálu Forbes dočíst, že Good Information plánuje financovat a spolupracovat s novými i stávajícími mediálními společnostmi, které bojují proti nárůstu dezinformací online tak, že se zaměří na informace založené na faktech. Čili v překladu z Newspeaku budou vytvářet prostředí informační selekce a demonizace
regulace nezávislých politických informačních zdrojů tak, aby se prostor pro alternativní média co nejvíce zredukoval, že to není zájmem jen některých miliardářů, ale že údajné dezinformace znervózňují vládnoucí elity stále více. O tom svědčí informace Forbesu, že i další zámožní podnikatelé zakládají podobné iniciativy. Zakladatelem společnosti Craigslist Craig Newmark investoval miliony prostřednictvím své neziskové organizace, aby podpořil takzvané faktické zpravodajství, a bývalý generální ředitel Microsoftu Steve Ballmer založil agenturu USA Facts, neziskovou organizaci, která se věnuje propagaci vládních údajů. Společnost Lauren Powell Jobs investovala v boji proti dezinformacím do několika novinářských organizací, včetně Axios, prostřednictvím své investiční skupiny Emerson Collective. První investice Good Information byly nasměrovány do Spojených států a jsou zaměřeny na místní média. Pokud vše půjde podle plánu, dočkáme se brzy rozšíření této agentury bojující proti nezávislým informacím v newspeaku dezinformacím i na naše území. Boj proti svobodné výměně necenzurovaných informací v newspeaku hoaxům pak nabere ještě mnohem intenzivnější podobu současné výkřiky politiků, nevládních organizací i některých církevních představitelů. Můžeme proto vnímat jako formu dělostřelecké přípravy před útokem. Tolik celý článek. Vážení milí posluchači, zároveň to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.